Tak a já se vám můžu konečně už přihlásit z našeho druhého přenosového místa, z vesnice Šemánovice, kde náš oslavenec přebývá a kde se v současné době podílí i na výstavbě malého kulturního a společenského centra s názvem Nostalgie. My se právě nacházíme v prostoru malého budoucího muzea, které se bude jmenovat Semaforek. A nejsem tu dnes sám. Milí diváci, vítám mezi námi legendu českého šansonu, herečku paní Ljubu Hermanovou. Paní Hermanová, já bych hrozně rád, než začneme, vyjádřil radost nad tím jménem celého štábu, že jste přijela, protože kde se zúčastníte, tam zdobíte. Takže... No toto, takže, abych neomdlela. Takže jsme rádi, že jste tady. Děkuji. A já, když dovolíte, já bych... Tento pořad je vlastně o oslavenci Ondřejovi Suchém a měl by být tak koncipovan. Kdybyste si zavzpomínala na to... To je brácha od Jiřího. Ano. To ano? Ano. Kdybyste si zavzpomínala na to, od kdy ho znáte? Já vám řeknu, já mám s těma létama takový obtíže. Pořád se mě někdo ptá, kolik je mě. Oni mi ty lidi nevěří ani to, že mě je 82. Oni si pořád myslí, že si ubírám. Ne. Nahoru si ubírám 82. To nic, milé ráda povím, jak dlouho, já no. To sice nepočítám, já jsem velice špatná účetní, svoje taky doma. Ano. A já znám Ondřeje strašně dávno. Když jsem byla totiž v divadle Na zábradlí, angažovaná po těch mých minulých operetních rolích, a teď jsem měla to štěstí, že z ty Reduty jsem se dostala prostě do hry k 9000 klarinetů, kde jsem hrála dokonce s rukama mě nebo trojka. Ne, neřekneme to, neřekneme. Je to tak. Neřekneme. Vy to víte taky, ano. Tak jak já. Je to hodně dlouho, slavila jsem tam já 50. Takže no tak to není tak dlouho, zpět to nejde. No tak nemůžeme si to snadno spočítat, je to 32 let. Je, no já to neřekl. My jsme se tam setkali a já jsem tam viděla pobíhat prostě hned na začátku takového malého chlapce, to mě ani v životě nenapadlo, že to je prostě bratr toho výborného Jiřího, prostě, protože to byla jeho hra vlastně, že, 9000 klarinetů. A potom to už je mělo pokračování, ta naše známost. Pálilo mě dobré bydlo, víte, to už se mi stalo taky v životě mockrát. Já jsem přece jenom z toho zábradlí jela do angažmá do Brna. Večerní Brno. Do večerního Brna, ano. Tam jsem hrála 3 sajsony, kdy tam v tom divadle, kde je teď pan Bolek Polívka, dost ano. Mu to závidím. To divadlo. Ještě, no, co jinýho nic. Proč? Má krásnou ženu, sám je výborný, mám jeho oba ráda. Nic, ale to divadlo jsem měla taky ráda. Nahrála jsem se tam moc, moc pěkných rolí. A to nebudeme počítat, ale počítáme právě moment, už je to tady, však já mě to myslí, ne. Volá telefon a mě volá nějaký Ondřej Stuchý. A já jsem potom říkala, jsi brácha, nejsi to ty ten malý brácha, už to bylo přece jenom za nějaký čas. On si říká, ano, já už jsem novinář. Jako, řekl ten 17 letý nebo kolik mu bylo. A já bych s mámi rád učinil interview. Tak jsme prostě říkala jsem si, no jestli je nadaný jako brácha, tak je to dobrý. Taky to byl dobrý článek, můžu říct. No a ty doby, to znamená prostě naši známost. Nadělali jsme se spolu strašně moc práce. On má výborný nápad, například napsat 2 knížky o mně. Tady je máme. Ljuba přímo jak vystřížená. A tohle je první, že? To je Ljuba jak vystřížená? Jo, a co jsem ještě neřekla? Co jsem ještě neřekla? Ano. No, to je správný na druhé místo, protože ještě mluvím pořád. A že najednou, najednou čas plynul mírně a on že byl zaměstnán v rozhlase, v pražském rozhlase. A vy jste z Brna večerního už byla v Praze zase? To už jsem zase byla v Praze, to víte, já dlouho nikde moc taky za chvilku půjdu odsud. Rozumíte? Vy dlouho nikde nevydržím dlouho, ani v manželství. No tak něco pro zasmání, že? Ano. No a tak z toho vznikly Ljuby noviny. Ano, to byl název rozhlasovýho pořadu. Měsíčníku. Ano. Každý měsíc 3 roky.
jsme dali dohromady kousek mýho života. Ano. A on to sepsal a něco. Já jsem sepsala taky, občas mívám nápady nějaké, ale je to málo kdy. No, když a pořád, ale, že vám pořád skáču do řeči, já musím trošku tu chválu vyzdvihovat. Vy jste dostali za ten pořád, za ten cyklus celý, ano, jste dostali cenu Grand Prix Bohemia v Poděbradech. Ano, dostali. Já bych tentokrát ukázal na kameru. Já mám stejnou takovou je to doma. Vidět? Máte stejnou doma, no. Čili tohle je Ondřejova. Ano, to je Ondřejova. Ano, úplně stejnou máte doma. Ano. Takže, když jste si takhle rozuměli s Ondřejem, Ondřej píše texty. Napsal vám ano. něco taky? No to víte, že napsal. Několik no. písniček, textů. Vím o jedné a ta je o Praze. Zaspíváte tu Prahu? No to já nevím, jestli já ji zaspívám, ale myslím, zkusíte. Že ano. Jo, Praha je Praha, jak se zpívá v písních, nejhezčí je Praha, když je veselá. Bývala i plná kabaretů místních, do kterých jsem tenkrát ještě nesměla. Kabarety rostly ve všech pražských koutech, jako v lese rostou houby po dešti. Písně byly plné veselí a útěch, dolétly až do Vídně i do Pešti. Jo, Praha je Praha, jak se zpívá v písních, nejhezčí je Praha, když je veselá. Bývala i plná kabaretů místních, do kterých jsem tenkrát ještě nesměla. Komik smeká bouřku a už hází fóry do tváří, co smíchy začnou slzeti. Nutno k tomu dodat, fórů byly hory, málo které ovšem hodné pro děti. A tak jako dítě plakáty znám pouze z dob, kdy Praha byla plná komiků. Čekala je sláva, nebo taky nouze, inu, jak to osud mívá ve zvyku. Jo, Praha je Praha, jak se zpívá v písních, nejhezčí je Praha, když je veselá. Bývala i plná kabaretů místních, do kterých jsem tenkrát ještě nesměla.